Ráno vítejte u dalších ranních televizních novin. Nebezpečného násilníka, který v Praze na Černém mostě přepadl a znásilnil hned několik žen, zadrželi pražští kriminalisté. Teprve 18-letý mladík byl přitom kvůli obdobnému prohřešku v minulosti už v diagnostickém ústavu. Čeští rybáři vystavili účet za škody, které ročně napáchá státem chráněný pták kormorán velký. Celková částka je přes 100 milionů korun. Každý rok navíc škody rostou. Ministerstvo životního prostředí proto chce změnit pravidla pro odstřel kormoránů. Policisté pátrají po řidiči autobusu, který v pondělí kolem 19. hodiny způsobil dopravní nehodu a z místa ujel. Muž přicouvání. Paříž vzdává hold zesnulému českému ex-prezidentovi Václavu Havlovi. Radnice se rozhodla, že po něm pojmenuje nově vznikající knihovnu. A teď se podíváme do Číny na hodně svérázný způsob bourání domů. Tam totiž staré paneláky neodstřelují, ale odbagrovávají patro za patrem. O vážné nehodě Tatrovky Alešeho Prajze na Dakaru jste už určitě slyšeli. Nikdo z kabiny vozů naštěstí neutrpěl vážné zranění a už v nemocnici všichni projevili duši závodníků. Příští rok prý určitě zase pojedou. Jen musí postavit nové auto. A dvojnásobnému mistru světa ve skikrosu Tomáši Krausovi se tentokrát ve Francii nedařilo. Vypadl už v osmifinále a nedostal se tak ani do první desítky. Tak a já už se do scénáře dívám, co nás čeká dál. Pohádka bude za malou chvíli Bolek a Lolek. Dnešní díl se jmenuje Stopaři. No a taky si opět budeme ukazovat, jak se vyrábí korálkové šperky. Já vám přeji nádherné ráno. Krásné ráno, je to tak, jsem tu s dalšími ranními televizními novinami. A rodiče, kteří by v těchto dnech chtěli nechat očkovat své děti, mohou být nepříjemně překvapení. A kvůli legislativním změnám totiž pediatři nevědí, jak správně vyúčtovat vakcíny, proto v některých ordinacích očkování odkládají. Příhoda, která asi nemá obdoby, se stala jednomu muži z Jihlavy. Když autem projížděl centrem města, tak mu najednou neznámý muž z ničeho nic hodil na jeho vůz jízdní kolo. Když řidič zastavil, cyklista mu dál začal ničit auto a brutálně ho napadl. Útočník byl pravděpodobně opilý. Případ už vyšetřuje policie. Paříž vzdává hold zesnulému českému ex-prezidentovi Václavu Havlovi. Radnice se rozhodla, že po něm pojmenuje nově vznikající knihovnu. O život mláděte geparda bojují chovatelé v zoo ve dvoře Králové nad Labem. Matka, která rodila poprvé, ho totiž nezvládla krmit. Malému gepardovi jsou teprve 2 týdny, ale stal se už miláčkem všech ošetřovatelů. My ještě v krátkosti na sport. O vážné nehodě Tatrovky Aleše Loprajze na Dakaru jste už určitě slyšeli. Nikdo z kabiny vozu naštěstí neutrpěl vážné zranění a už v nemocnici všichni projevili duši závodníků. Příští rok prý určitě zase pojedou, jen musí postavit nové auto. A dvojnásobnému mistru světa ve skikrosu Tomáši Krausovi se tentokrát ve Francii nedařilo. Vypadl už v osmifinále a nedostal se tak ani do první desítky. Ano, tak jestli to na našich silnicích nevypadá stejně jako na oné sjezdovce, tak to by měla vědět Karla, která má teď připravenou dopravu. Krásné ráno.